si ukážu, jaký mám nastavení, klidně. Nejde to i tady ukázat náhodou? Takže třeba video nastavení tady vidět není, aha, nevermind. Tady mám nastavení hry. Jak mám všechno na smartcastech, mám změněnou vardu. Protože 5K je moc daleko na aktivku pro mě. Kterou potřebuji používat v kombatu, což jsou třeba vardy, takže kontrolku mám na 4 raději. Kolik mám DPI, to ti přesně ani neřeknu. Video nastavení vám můžu ukázat až ve hře. Jak to bude s FPX skinama? Hele, nemám nejmenší tušení, já nejsem zrovna nejlepší přes skiny, jako, ale většinou to trvá dost dlouho, než ty skiny aplikujou. Proč si myslíš, že Yasuo Hard mně přijde easy? Tady ještě přijde easy? Okay. Já si myslím, že je dost těžkej teda. K čemu to je, to zvýraznění? Můj pocit vypadá se tak, omg, teď to k snapy přečte a poradí mi, nebo jen odpoví, a realita, že vejsnu 600 bodíků a po mé zprávě jen zafouká vítr. Vždycky to riskneš. Vždycky to musíš risknout. Proč se teď na Syndru staví Morello místo Ludenu? Ano, jsem Syndra main. Počkej, pokud vím, tak se staví... Pokud se hraje Presence of Mind, tak v tom případě nepotřebuješ Ludens, nebo nemusí být v tom buildu, ale podle mě je to dobrý item overall. Počkej, já se podívám. Hele, staví se normálně Luden. Nevím, kde jsi na tom byl, že se vynechává Luden. Akorát jediný co, tak se někdy staví Hextech GLP. Hextech GLP místo Ludenu se může stavět. Děláš dobře, že se bojíš mé velkoleposti. A je to kvůli tomu, aby strefoval stun. Dáš prostě jednoduchý slow. Přes ten Hextech GLP, který je docela jako stafišený ten pořád. A zase nechci flamit neprávem jako, ale nasral mě, prostě. Jakože nikdo mu nedovolil, aby si vzal mou linku, vzal si ji prostě na hovado. Whatever, stává se. Doufám, že se netka nenechá znovu zabít. Okay. Pomůžu zapušovat. Hele, všímáte si toho malého rozdílu oproti tomu, co dělám? Toho malého rozdílu, co dělám já jinak oproti těm junglerům, který tady většinou potkáváme. Jakože, i když midlaner ubírá a vidím, že hraje proti nějakému duo kvéčku a má evidentně pak jako velký problémy, tak se mu snažím pomáhat. Aby to neměl tak těžký. Aby se to dalo prostě uhrát, jo. Okay, já jsem to raději zabil takhle. Ani ten smite jsem na něj nepoužil, nevím proč, ale já jsem na tom goldově dobře, takže... No to není nutný asi. Je to jenom odčtení, kámo. Jakože, neříkám, že jsem nejlepší jungler téhle planety a dělám spoustu mechanických chyb, ale... Prostě, to je to, co mi vadí na těch junglerech nowadays úplně nejvíc. Jakože nemusíš být nejlepší šachista na světě, abys věděl, kde soupeř bude, když mu zapneš mozek. Třeba teďka víme, že musí být na silence, protože mi teď bude moc zapušovaný a řekl bych, že dokonce tato plane bude dost gangable pro něj. A nebo naopak bot, jo. Teď třeba když nebudu mít účku, tak to bude dost těžký, ale jdeme to zkusit, no. Je to tak, no, je to ten bot. Bylo to prostě 50-50. Ty vole, to nezabil, dobrý, Štěpánka to má. Už odjel pryč. To znamená, že teďka dává reset a jelikož spodek má vyfarmený a spodek bude zapušovaný, tak teďka bude... Oh, I don't think so. Okay. Ne, to už se nedalo. Ajaj. Okej, okay, já myslel, že šel do báze, tak evidentně nešel. 1214 goldů sebral, to je dost. A tak my jsme sebrali nějaký ty pláty, tak snad aspoň nějaký peníze tam mají.
naši kamarádi. Jakože máš určitou šanci na to, že bude tam... On byl mrtvej? What the fuck? Já myslel, že byl jediný, kdo přežil, že jo? Kdybych věděl, že je mrtvej, tak sice bych taky nečekal, že půjde na botlane, když tam nemá co farmit, ale... Aspoň bych čekal, že tam bude takhle včas. Ale jako ta Rexa je ve výsledku nebyl takový problém, že jo? Tam jenom nás přerotovala ta botlinka, protože šla z báze, jak to měla blízko hrozně. Jo, to byl problém. What the fuck, jak se s tím pere? To už je moc. Nevadí. Jsem byl až moc skoky, když jsem si myslel, že uteču evidentně. No, to vysbíráte, nice. What? Proč nejdete fightit? Teď nemají cooldowny, nemají životy, vy máte všechno, jste feedlí. Oh shit, on to přežije. On to přežije. On to přežije. Tvoje peníze budou použity na nákup nesmyslných věcí pro nesmyslné účely. Lul. Zahraj ještě jednou Junze a vem Rexai nebo něco takového, když si včera budou o těch změnách, je fajn tě vidět rád. Nefídlej, nesmíš zapomenout, opatrně. Jiné se smiley. Ty. Ta Rexai to fakt dostýntí. Já myslím, že máme damage, ale nemáme evidentně. Okay, there we go. Okay, lul. Senja je hrozně fídla. Okay, teď budeme hrát už jenom okolo Barona, já potřebuji ještě něco sfarmit, já jsem úplně přestal farmit teďka kvůli jungle campy, ale ono je lepší, když ti to bere tvůj tým. Tuhle tu minutu ty úplně nepotřebuješ moc farmit, že jo, zvláště když jsi feedlej za toho junglera. Já už stejně moc silnější nebudu, teďka jde hlavně o to, abych měl silný tým. Lul. Okay, good. A můžeme vzít Baroše. Okay, Gucci. Ahoj. Na nás dojíluje Senna. Já se ještě healnu malinko z tohohle. A ještě máme Soraku, dobrý Gryphex, a teďka budu muset odkopnout tu. Felios. Okay, já jsem posral. Co mohl zabít, ale nevím, jestli nám to za to úplně stojí. Trošku přehnal. Já se tam nedostanu, prosím, bez Vard. A tak v pohodě, to si dohýlujem. Vardu budu mít za 8 vteřin a pak můžu někoho kopnout. Oh, lol. Okay, never mind. Jak může být autoplnutý jungler lepší než všichni junglery na ICU? Nevím, o čem to mluvíš. Dáme to Séni. Zas tolik nepřeháníš, Štěpánko, budu mít erekci.